Filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let a ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře ale znáte jednotlivé díly? O tom se budete moci přesvědčit v kvízech na kanále Cage Dragon a pochopitelně nemůže chybět ani k dílu Harry Potter a ohnivý pohár. Pravidla jsou jednoduchá. V kvízu se nachází 5 kategorií otázek, každá zaměřená na jinou věc z příběhu. V každé kategorii je pak 5 otázek, 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film, a poslední 5. za 10 bodů, která vychází z knižní předlohy. Celkově tedy můžete v kvízu získat 150 bodů a dalších 20 bonusových ve speciální otázce od jednoho z diváků. Podle vašeho skóre také dostanete známku podle následující tabulky. Určitě do komentářů napište, kolik bodů jste získali a které bradavické koleji byste je připsali. Pokud se vám bude kvíz líbit, nezapomeňte na like a odběr a můžeme se pustit do otázek. Mistrovství světa ve Fanfrpálu. Na Fanfrpálové finále se těšila celá rodina Weasleyových a také Harry s Hermionou, kteří na zápas vyrazili s nimi. Už se však tak moc netěšili na brzké vstávání, které souviselo s cestou. Za vesnicí na kopci totiž bylo přenášedlo, které je mělo na místo dopravy. A tak se dostáváme k první otázce kvízu. Jakou podobu mělo přenášedlo, které všechny dostalo na mistrovství světa ve Fanfrpálu? Byla to stará bota, té se museli všichni držet, aby je dopravila na místo konání. A asi by bylo dobré vědět, na jaký že to zápas společně s postavami jdeme. Já věřím, že určitě víte, které národní týmy se ve finále mistrovství světa utkaly. Hrálo proti sobě Irsko a Bulharsko. Irové nakonec zvítězili o 10 bodů, přestože chytač soupeře Krum chytil zlatonku. V knižní předloze se nám ukáže z finálového zápasu úplně všechno. Film však vynechal vlastně úplně vše a po rozehrání zápasu nás pošle rovnou do stanu, kde všechny hlavní postavy nocují. Jeden detail se ale z filmu můžeme nepřímo dozvědět. Kdo byl maskotem irského národního týmu? Leprikóni. To můžeme odhalit podle světelného obrazu na obloze. Knize však postavy přímo vidí, jak tito skřídci rozhazují falešné zlato a obecně jak se chovají během zápasu. Doplním ještě, že maskotem Bulharů byly víly. V noci po finále se z oslav irských fanoušků najednou Rámus změnil v něco jiného. V táboře totiž začali řádit smrtijedi. Jejich nevázanou zábavu ale utnulo vyčarované znamení zla, které na oblohu vyslal Barty Skrg junior. Jaké zaklínadlo je k vyvolání znamení potřeba? Mors Mordre. Myslím, že dokonce nezazní na žádném jiném místě ve filmu a možná ani knize, takže tohle je určitě cenných 5 bodů. Že chytačem Bulharska byl Viktor Krum, si asi vzpomene každý. V knižní předloze se však dozvíme jména jeho spoluhráčů a dokonce i celého soupeřova týmu. Nebudu ale tak zákeřný, abych po vás chtěl vyjmenovat všechny. Bude mi stačit, když budete vědět, jak se jmenoval chytač Irska. Aidan Lynch, který byl asi jediným hráčem svého týmu, který si zápas příliš neužil. Irsko v poli Bulhary absolutně přehrálo, souboj chytačů ale jasně vyhrál Krum. Tomu se povedlo Lynche hned dvakrát zmást tak, že se zřítil na zem. Krásnohůlky a Kruval. I po konci mistrovství světa ve Fanfrpálu mělo přijít něco divácky zajímavého. K tomu ale bylo potřeba mezinárodní účasti ve škole čar a kouzel v Bradavicích, a tak na její pozemky dorazili studenti z Krásnohůlek a Kruvalu. Jak se dopravili zahraniční studenti do školy? Krásnohůlky v kočáře taženém létajícími koňmi a Kruval na lodi, která uměla cestovat pod hladinou. Samozřejmě i zahraniční školy měly ředitele, jako bradavice Albuse Brumbála. Jak se jmenovala obří ředitelka Krásnohůlek, o kterou se velmi zajímal Hagrid? Olympa Maxim, nebo Madame Maxim, byla vážně maximální. A abychom byli spravedliví, 5 bodů dostanete i za jméno velmistra Kruvalu, kterého hrál v Česku velmi dobře známý herec Predrag Bělac. Igor Karkarov.
Bývalý smrtijed byl celou dobu v podezření ze snahy o zabití Harryho. Nakonec ale bylo vše úplně jinak. Příliš mnoho dalších jmen studentů ze zahraničních škol nemáme. Jedno byste si ale přeci jen mohli pamatovat. Do Bradavic totiž přicestovala sestra Flair, krásnohulské šampionky, kterou také musela právě ona zachraňovat z jezera. Jak se její sestra jmenovala? Gabriela. Harry vytáhnul z jezera, přestože to nemusel dělat, a jinak by v úkolu nejspíše zvítězil. Turnaj tří kouzelníků nabízel kromě úkolů i tradiční bál, který před tančením zahajovali šampioni. Asi si celkem pamatujete, s kým šel Harry, Krum a Cedric, co ale šampionka z krásnohulek. S kým šla na ples Flair de la Courová? Jejím partnerem byl Roger Davies, student z Havraspáru, který byl i kapitánem jejich fanfrpálového týmu. Turnaj tří kouzelníků. Po příjezdu zahraničních škol byl odhalen turnaj, do kterého se mohli hlásit studenti starší 17 let. Lákadlem byla nejen sláva, kterou by případné vítězství přineslo, ale i finanční odměna. Kolik galeonů dostane vítěz turnaje? Rovných 1000 galeonů, což je poměrně velké jmění ve světě čar a kouzel. Že se Harry utkal v prvním úkolu turnaje s maďarským trnoocasým drakem, to si jistě pamatujete. Ovšem i ostatní soutěžící si museli poradit se svými oheň sršejícími nepřáteli. Jaké draky měli za soupeře ostatní tři šampioni? Vyjmenujte alespoň dva, abyste získali 5 bodů. Na Flair čekal velšský zelený, na Kruma čínský ohniváč a na Cedrica švédský krátkonosý drak. Druhý úkol se pak odehrával v jezeře a bylo potřeba vydržet celou hodinu pod hladinou. Ostatní šampioni použili kouzla, Harry ale rostlinu. Jaký název tato rostlina má, která umožňuje Harrymu dýchat pod vodou? Šlo o žaberník. Ve filmu ji Harry dostal od Neville, v knižní předloze mu ji ráno před úkolem donesl skřítek doby. Soutěžící za své výkony dostávali body, ty jim mohli dát výhodu do posledního úkolu, tedy do bludiště. Ten, kdo jich měl nejvíc, do něj totiž mohl vstoupit první a měl tak více času na nalezení poháru. V jakém pořadí tedy do bludiště šampioni vstoupili? Jako první a současně šli Harry s Cedricem, jako druhý Krum a třetí byla Flair. Filmová verze bludiště je, až bych řekl, ubohá, oproti tomu, kolik překážek v něm bylo v knize. Harry se díky tomu potkal s jedním velmi zvláštním tvorem, kterého v životě neviděl. Každý pozorný čtenář určitě ví, o jaké zvíře pocházející z Egypta šlo. Byla to Sfinga. Harry buď musel zodpovědět její otázku, aby ho pustila dál, anebo se jí vyhnout. Kdyby odpověděl špatně, vrhla by se na něj. Otázka od diváka. Jednu dějovou linku film příliš nezobrazil. Harry totiž se Siriusem komunikoval už od počátku a ten se také rozhodl vypravit zpět do Britány. Sirius si s Harrym nepromluvil jen v krbu, ale později i z očí do očí. A je tu ta otázka od diváka. Kde se Harry a Sirius setkali? Bylo to v jeskyni za vesnicí Prasinky. Sirius tam přebýval společně s Klofanem a Harry, Ron a Hermiona mu tam přinesli hromadu jídla, které si jinak mohl jen těžko obstarat. Pošuk Moody. I když se na konci ukáže, že Moody se celou dobu krčil v uzamčené truhle, přesto tuto kategorii nazveme podle něj. Smrt je v přestrojení, totiž jeho úlohu sehrál znamenitě a nikdo až do poslední chvíle nepoznal, že nejde o skutečného Moodyho. Téměř neustále se také u něj používá jeho přezdívka Pošuk. To je však sotva jeho pravé křestní jméno. Víte, jak doopravdy zní? Alastor. Alastor Moody, i když tak toho oslovoval jen málo kdo. Na první hodině se profesor obrany proti černé magii vytasil se 3 kletbami, které jsou zákony postihovány nejpřísněji a existuje proto pro ně konkrétní označení. Víte, jak se kletby Avada Kedavra, Cruciatus a Imperio označují?
bývají označovány jako kletby, které se nepromíjejí a za jejich použití hrozí doživotní vězení v Azkabanu. O Alastoru Moodym se dobře vědělo, že dlouhé roky pracoval pro ministerstvo a lovil černokněžníky, čímž si vybudoval velkou podezřívavost. Jak přesně se tato funkce na ministerstvu nazývá? Byl bystrozor, dokonce byl i vedoucím odboru bystrozorů. Tuhle odpověď jste asi všichni věděli, nebo ne? Když je falešný Moody konečně odhalen a před Harrym se objeví Bartemius Skrb junior, okamžitě se z něj Brumbal rozhodne dostat všechny podrobnosti. Na to použije lektvar, který už dříve Snape před Harrym zmínil. Ten donutí toho, kdo ho vypil, pravdivě říct vše, o čem ví. Jak se lektvar pravdy jmenuje? Veritaserum. I díky němu konečně všichni pochopí, jak Voldemort naplánoval celý Skrkův úděl v turnaji tří kouzelníků. V Myslánce se Harry dostane ke vzpomínkám Albuse Brumbála, konkrétně na tu, kde je vyslýchán Igor Karkarov. Ten začne jmenovat smrtjedy, kteří by měli být stále na svobodě. Mezi nimi uvede i jméno smrtjeda, o kterém Moody prohlásí, že si vzal na onen svět i kousek jeho a ukáže na svůj obličej. Jak se daný smrtjed jmenoval? Jeho jméno bylo Even Rozier a odmítl se nechat zatknout a tak v boji s bystrozory zemřel. Voldemortův plán. Celý rok se objevovaly zvěsti o Voldemortově nabírání na síle, což souviselo i s Harryho sny. Některé události totiž viděl očima pána zla. Hned první kapitola nám takový moment nabízí a tak víme, že už mu pomáhal i jeho had. Jak se jmenuje? Nagíny. Hada totiž červíček dojil a jeho mléko právě Voldemort v maličkém chabém těle pil. Dá se normálně podojit had? Nemám tady nějakého biologa? Také jsme se hned z první scény dozvěděli, že se Voldemort skrývá, a to na Redleyově statku, tedy v domě jeho mudlovského otce, kterého vlastnoručně zavraždil. A nebyla náhoda, že přebýval právě tam. Na hřbitově se totiž nacházelo něco dalšího, co potřeboval. Jak se ale jmenuje obec, ve které se Voldemort ukrýval? Jde o malý Vysánek, kde dříve žili jeho rodiče, i když oba v úplně jiných podmínkách. Když konečně Voldemort dostal Harryho Pottera na hřbitov, měl všechno k tomu, aby mohl znova získat své vlastní tělo. Jaké tři suroviny potřeboval vhodit do kotle, aby mu lektvar vrátil jeho ztracené tělo? Kost otcova těla, sebranou nevědomky, maso služebníka, tedy červíčka, darované dobrovolně a krev nepřítele, Harryho Pottera, uzmutá násilím. Když mělo dojít na souboj mezi pánem zla a 14-letým Harrym, nikdo z přihlížejících smrtijedů, a vlastně ani sám Voldemort, nepředpokládal, že by mladý student mohl přežít. Ovšem stejná jádra hůlek způsobila spojení mezi nimi, které dostalo z Voldemortovy hůlky památku na jeho poslední kouzla před pádem. Jak se toto zvláštní spojení hůlek nazývá? Priori incantatem. A způsobilo mimo jiné to, že se objevili Harryho rodiče, kteří mu dopomohli k útěku. Musím říct svůj osobní názor. Tenhle celý plán je strašně složitý a překombinovaný. A ve filmu se nepovedl už vůbec. V knize je mnoho dodatečných informací, které ho alespoň trochu lépe vysvětlují. Co můžeme říct je, že celý plán vlastně začal díky jedné čarodějce ministerstva, na kterou narazil červíček a dovedl ji ke svému pánovi. Což ve filmu rozhodně neuvidíte. Na hřbitově se po spojení hůlek pak objevila i ona, i když opět jen v knize. Jak se tato čarodějka jmenovala? Byla to Berta Jorkinsová. Byla zaměstnankyní ministerstva a právě od ní Voldemort získal informace o turnaji, mistrovství světa, ale také o svém služebníkovi, který je na svobodě a nikdo o tom neví. Další kvíz máme za sebou. Jak se vám líbil? To mi napište dolů do komentářů společně s tím, kolik správných odpovědí a kolik bodů jste získali.
To si můžete ověřit podle následující tabulky, kterou právě vidíte na obrazovce. Budu také rád, pokud napíšete nějakou bonusovou otázku do příštího videa, protože mi rozhodně pomůžete s tou tvorbou na Fénixu vřát. Ode mě už je to všechno, já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak zanechte like a odběr a budu doufat, že se u kvízu uvidíme společně zase za týden.